Ale duch přijde večer, zpívej. Starosti nebývám, hledovým, já prožívám. Jdu superstar. Kam jdeš? Do toho ducha. Míšo, Tam nej. ještě zaspívej, jinou. Ty jinou neznáš. Tak od Screamers. Míšo. Z muzikálu nějakého zaspívej, Míšo. To ne. To jo. Tak nám něco zaspívej, my to chceme slyšet. Co? No něco. To je jedno. No něco, no. Mám ducha, no. Bába ducha, duchy. Pojď sem, bábičko. Bába ducha, duchy. Mama ducha, hovno. A Míšo. A prostě bábičko. Bábičko to ne. Bábičko, takhle se nemluví. Bábičko. Míšo, pojď sem. No. Co zpívají ty Screamers? Zaspívej něco, co zpívají oni. Od Helči. Co zpívá Helena? Co? Je tam jako bol, když mi si říkal, co tam má. Kde? Tady. Máš nebo vás?